Takže co se vítejte u dalšího videa naše jméno Masterovo a co to Kubo dneska bude? 10 typů fotbalistů. Přesně tak a dneska je za kamerou poprvý Šimon a takže čau Šimone. Čus. A Šimon nám bude natáčet polovinu našich videí, tak když bude mít čas, tak nám to bude natáčet. Čau Šimone. Jasně. A myslím, že na to můžeme jít a jdeme na to! Přihraj! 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 Já! Já! Penalta! Nabídka, nabídka. Ne, ne, ne. Tak dělej, pane rozhodčí. Tak kámo, já mám hrozného ganičko, co úplně jo. Sorry, sorry. Hoši, čas, čas. Dobrý, dobrý, dobrý. Hej, já jsem si zavazal ganičku znova. Zaběhni se. Hej, jde to líp. Hej, hrajem v kodu, jo. Vedem, vedem. Kámo, lepší. To je hrozný tahle hra, kámo. To nepochopíš. Tak ale, dělej, dělej, dělej. Daňo, můžu tam jít? To je práce zahřívání. No, sorry, sorry. Hej, dej to kurva! Já tam můžu vysvět na ty hrahu jak koko, vole! Nahřívej! Takže tohle by bylo teda všechno. Dejte like, odběr a za... A v popisku budou všechny naše sociální sítě. Určitě tam objevíte náš, Kuby a můj Instagram a Facebook. A určitě tam bude i našeho kameramana Šimona Instagram. Takže všechno sledujte. A my se s vámi pro dnešek loučíme a čau. Čus! Crossbar challenge! Hello darkness, my old friend.